Vítám vás u dalšího videa a v tomto videu budeme hrát Rivals. Takže jdeme na to. A nevím, jak se to hraju to poprvé. A teďka se na mě někdo joinul, tak jim odpovím. OK, hello, víš co? Angličtina top. A uvidíme. OK, takže ona odešla prostě. No ale zase je zpátky, no nevadí. Jdeme si zahrát. Toto je Assault Rifle. Auto mám asi, takže tak. A jdeme hrát jiná vejna. Co se tady děje? Dobře. Hrajem. To je nějak dead něco, takže nevím. Arena, taky. To je asi nejlepší ta arena, já ještě nevím, můžete se, kámo, proč mě nejde chodit? Mě nejde chodit. Jo, dobrá. A kámo, pojď. A takže to hraju poprvé, jo, lidičky. Kámo, jsem v tom mega špatná. Yes! Dobře. A jdem bomby. Dobře. OK. Takže docela easy, ale proti komu bych jakože hrála jako mega hustý. Tady je borec. Kamo. Pojď. Teď to dám. Dám to, pojď. Kamo. Ne, kde je borec? Ach jo, nevadí. Nevadí. Jsem v tom nová, on má 114 jako levelů, což je mega hodně. Jo. A to je hodně pro mě. Kamo, proč se mě to laguje? Nechápu. No, já budu mrtvá. Kamo, pojď. Yes! OK. Další kolo. Kamo. To bude husté. Protože jako já hraju proti profíkovi. Asi. Doprčit. Má jako strašně dobré, jakože tyto. A já mám granát teď. Oh my god. Už mám granát. Co se stalo? Joha, já můžu takto. Aha. On disconnect. Takže yes, pes. Vyhrál jsem. Jdeme na další kolo. Takže tak. 4, jibí. Dobře. Jsem tady, ne kamo, tu hub. Yes. Joinem se. Jibí, jo. Dobře, ta borka už nepřišla. Podíváme se, co dělá, protože já ji mám ve friendu. A podíváme se, co dělá. Takže líbneme tu hru. Ale zatím ty Rivals byl docela super. Co hrají? Kecaj. A troll. OK. Dobře. Jdeme joinout zase Rivals. Dobře, jsme v Rivals. Zase. A počkat. Jo. Takže jo, oni jsou tady mega profíci. Kamo, já jsem tady to jsme neviděli, to musím zacenzurovat, kámo. Dobře, můžu jít tady s tímto procesem? Ne. Já budu hrát. Asi 1v1. Kámo, to bude mega hard, co když půjdu s nějakým jako mega hardcorem? Já nevím. Já jsem tady jediná zatím.
Nancy Mar, to je v pohodě docela. S ní jsem ještě nehrála a dáme arénu. Kde, kamo? No, dobré. Nancy Mar, jo, jako v pohodě. Dobře, dobře. A jdeme hrát. Jdeme hrát lidi. Jo, dobře. Kde mám svoji snajperku? Jo, dobré. Kde, kámo? 131? No já se AFK, víš co? Tak já ji tady zdemonuju. Víš co? Protože, já nevím. No to nevadí. Ještě máme naději, hope. Takže tak a jdeme zase. Jo, super. No to bylo docela easy, ale tam to minulé bylo jakože docela hard. To jak jsme hráli s tím profíkem. A i tohle je jako profík, 131 levelů. Takže, tak. Ona je tady určitě, že jo. Jasně. Ona je ona určitě grind. Nevím. OK, jdeme. Zkusím dát tu bombu. Nevím, co se stane, ale to je jedno. Kámo. To je docela super. Běž. Děj, kámo, yes. Sled. Dobře. OK, poslední kolo. Může to změnit úplně všechno. A kámo, už je online, dobré. No nic, mohla se snažit. Ale nevadí. Udělá dobré. Nancy Marine. Vyhrál jsem. A to je docela jakože easy proti těm ne noobům, ale prostě proti botům a tak. Ale proti profíkům, oni jakože moji spolužáci bývalí, tak jakože hrajou s profíkama třeba jakože já nevím, 1000 pohárků nebo ne, jakože třeba 500 nebo 100, tak jdeme 1v1 zas. Dobře. To bylo rychlé, kámo. Já budu s profíkem určitě. No, jasně, tady tento Miran. Dáme arénu, yes. Arena je super. No 131, to je to samé, co měla tam Marín. Kdo to byl? Kámo, já jsem uvařená. Dobře, no to jasně, kámo. Profík, kámo, já umřu. No jasně, kámo. Kámo, no jasně. Si děláš srandu. No. Kámo. Kámo, moje Wi-Fi, ne? No to jasně jsem uvařená, že jo. Kámo, mega rychlý třeba. No to prohraju, kámo. Kde je? Borec. Kámo. Co děláš? Moje Wi-Fi. No jasně. Kámo. No jasně. It is when it comes down to change the 7 different men. Gan, pojď. Kamo, to nejde. To nejde. No nic, za chvíli to video končí, ale co se dá s tím dělat? Tohle je poslední hráč, s kterým budu dneska hrát. Potom dneska musíme ještě...
No nevadí, no. Tohle by přesně udělali moji spolužáci, ale to je jedno. No to určitě vyhraje, protože on je profík, chápete? Prosím, napište mi do komentáře nějaké tipy do Rivals. Kamo. Pozor, bomba. Ne! To není fér, kamo. Není fér. Tak jo, lidi. Nevyhrál jsem, no, což je jedno. Jo. To je jedno. Takže tohle je konec videa. A takže tak. Takže uvidíme se potom a čau.